Pole pro vyhledávání v hlavičce aplikace Kolabim je ten nejrychlejší způsob, jak se dostat k kýžené funkci, kterou zrovna potřebujete. Ať již hledáte konkrétní projekt, stačí zmáčknout šipku dolů a dát Enter, jste v něm. Chcete přejít na historii klíčových slov v rámci tohoto projektu? Stačí kliknout. Pokud jste na hlavní stránce, můžete přecházet také do sekce jednorázových analýz. Stačí zadat například analýza URL či jenom URL a jste tam.